Ahoj, opět se vám hlásí doktor Zec s dalším dílem ze hry Northgard. Tahle věc mě začala neskutečně bavit v posledních dnech a dvou dnech. A je to fakt dobrý, jako vůbec se to vůbec nezdá na začátek, ale má to docela zajímavě propracované mechaniky a Jak to tak nějak popsat? Necílí to, já to mám zapouzovaný, protože nebudu schopen u toho nic jako kloudného dělat a že člověk musí dělat věci u toho. Ale ta hra není jako třeba klasická strategie typu, já nevím, Age of Empires nebo třeba Rise of Nations a podobně. No třeba i StarCraft. Ale no možná spíš je to víc podobný právě StarCraftu, je to takový jako kompetitivnější tahle hra. Není to takový jako, no tak si v pohodě tady stavím a v pohodě si tady buduju nějaký opevnění a trénuju si rytíře, ale člověk musí furt neustále něco dělat, protože ona, ta hra klame trošku a jakmile se jakoby zastavíte a říkáte si, no to mám teda hezkou tady osadu, to mám hezký jako zajetej klan a co asi budu dělat teďka? A přemýšlíte a kocháte se, jak já to rád dělám a zjistíte, že vám najednou ujel vlak a vedle klany jsou dost napřed a vy jaksi máte smolíka. Takže pokusíme se to. Jo a hlavně je to opravdu těžký balanc tahle hra. Když si představíte, jak je vždycky v cirkusu takovýto vystoupení, je tam ten klaun a má ty dlouhý klacky nebo ty tyče, že jo, a na nich točí ty talíře, tak je to něco v tomhle stylu. Musíte balancovat happiness, musíte balancovat jídlo, dřevo, peníze, šutr, železo, lidi, tady vlastně svoji nebo jako své válečníky, a hlavně lore, protože jak jsem si všiml, jak jsem si teďka za pár hodin, no za hodinu hraní, hodinu a půl hraní všiml, tak možností, jak zvítězit v téhle hře, tak těch je daleko víc, než jenom někoho dobít. A hlavně je třeba taky docela potřeba jako vybalancovat moment, kdy začnete upgradeovat místo toho, než abyste stavili nový věci, jo, to znamená, my máme třeba 14-15 lidí a budeme potřebovat nový dům. Postavíme nový dům nebo upgradeujeme ten původní dům? Jo, když ho postavíme, tak nám to zase zabere nějaký políčko, kde by mohla stát jiná budova. Když ho upgradeujeme, přijdeme o peníze, který ještě teďka nějak těžce jako nepřijímáme, jo, protože nemáme takový ty pokročilejší budovy. Takže je to těžký balanc. Já tady kecám 3 minuty a nic jsem neudělal. Pojďme se podívat, jak to tady je. Jak to máme já rozdělený. Tady 3 válečníky mám. Kde máme 3 válečníky? Máme srpen. Je to jako, že je deštivo. Aha, to vypadá jak zima, tyjo, totiž. Máme málo jídla. Tady máme ovečky. Ty ovečky jsou pak upgradeovat a budeme tam moc dát i tu třetí. Jako obská. Tak, máme všude lidi. Tady máme máme tady náš trading post, kam můžeme dát borce a on nám bude generovat prachy, což máme tady, což je super. Můžeme tam, kolik máme? Tady má tohle je šikovný docela, to vám ukazuje, kolik máte volných lidí. Tady vám to ukazuje, kde máme válečník. Jednoho máme tady, druhý máme tady, třetí máme tady. Asi jsme vytrénovali. Tak tady nás nikdo nenapadne, evidentně tady by nás mohli napadnout ty, to jsou ty draugrové, draugr. Léčitel nemá co by léčil, my máme strašně nízký happiness, jo? Protože oni očekávají happiness na úrovni 5 a my máme jenom 4 a to happiness, už nás předbíhá a to happiness je jenom 4, takže my potřebujeme postavit jednu věc a to, to, co ještě nemůžeme stavit. A všichni nás předbíhají, jo, to je přesně to, že začínám a úplně. My potřebujeme 50 zlaťáků, no, tak budeme muset tady borce nechat generovat peníze v trading postu a my si musíme postavit hlavně dům teďka evidentně, protože upgradeovat, ježiš, kde je ten dům, ještě neznám, tady, blbej, neznám to rozložení ty válečníci tam běželi? Neběželi.
a oni se ubrání sami, lesničení a dřevorubci. Tak, dobrý. Hlejte se, jestli nás tady ty vlci napadají, tak my tady vytvoříme... náš klan je nespokojen, to je blbé. Budeme se muset rozšířit. Máme jídla dost, takže to nebude zase takový problém. Hele, tam je jeden vlk, tak tam pošleme tohodle. Je taky důležitý vychytat ten moment, jakoby, kdy je dobrý se rozšířit, kdy není dobrý se rozšířit. Jo, třeba teďka tu kolonizujeme za 120. Ty to zaberou, on je sice říjen, už se blíží zima. A je pocit, že to je nějaký, nejto baglí? Ne, jo, tady je šipka. Já jsem idiot, já furt myslím na tohle. Aha. Tak nám to aspoň zvedlo o jedno happiness. To happiness můžete zvednout jednak tímhle, tady, počkejte. Ani to není zapauzovaný, my si to zapauzujeme totiž, protože vy můžete vyhrát samozřejmě tak, že dobijete v ostatní, předpokládám. Můžete vyhrát pomocí fame. Musíte zabrat 12 území, musíte získat 1000 fame a musíte postavit altář králů. Což takový jako asi bych to možná viděl jako ekonomický vítězství, teoreticky. Ne. Pak je tady technologický vítězství a to je tohle. Za každých 6 technologií, který vynaleznete, my máme jednu a druhou, máme dvě jenom teprve zatím, tak si můžete vzít tohle požehnání. Freino, Baldrovo, Jurduvo. A každý to požehnání vám něco dává. Třeba tohle dává 3 happiness, což je super. Tohle dává plus 20 šutru a 10 železa. Ono se to zdá být jako nic moc, jenže když si uvědomíte, že toho šutru jako není zas tak mnoho jako na té mapě, tak je to dost dobrý, protože ze šutrů upgradeujete budovy. A on pak chybí, že? A to není jako dřevo, že těžíte do nekonečna nebo jídlo. To prostě dojde. A není šutr. Jediný, jak ho budete moct získat, je dobít nějaký jiný území. Ale co když už tam taky není šutr, což už na žádný mapě není šutr. To jste pak pěkně v háji. A nebo tohle, což je docela dobrý, to snižuje ztrátu produkce jídla během zimy. Jo? Během zimy vám vy přijdete o nějakou část té produkce jídla a přijdete, nebo sníží se rapidně, nebo takhle, spíš naopak, zvýší se rapidně konzumace dřeva, protože je potřebujete na otop. Tak. Teď my tady máme naši, jakoby, speciální technologii našeho klanu a to, že budovy produkující jídlo, tak těm můžeme přiřadit dalšího vesničana, pokud je upgradeujeme, což má dva takový pro mě velký nedostatky. A to nedostatek číslo 1, nemáme vesničany, nedostatek číslo 2, nemáme peníze, abychom upgradili budovy, z čehož plyne, že je mi to k ničemu. Tohle je naopak docela dobrý, protože to zrychluje o 30% nárůst vesničanů, nebo spíš jako to přibývání, to objevování těch vesničanů. Tohle zvyšuje vojenským jednotkám attack power o 20%, což teďka úplně nepotřebuju, tak je to taky zbytečný, ale tohle nám dává plus dvě koruny a umožňuje nám to vytvořit cestovní nebo obchodní cesty mezi těma trading postavami. Máme zatím jeden, ale kdybychom postavili druhý, tak můžeme vytvořit obchodní cestu. Ono to pak odebíká další věci. Tohle třeba přidává 2 lore, díky čemuž pak budeme moc rychleji získávat to lore a zasoustředit se trošku na technologické vítězství. To je otázka, na co chceme jít. Já jsem šel minule na... Já, co hraju sám, tak jsem hodně dobýval, což je samozřejmě paradoxní s tímhle klanem, ale myslím si, že... No naše je tohlensto, no. Ne, dáme si tohle teďka, protože potřebujeme víc rekrutů. Tak. A ono by to mělo, až nám někdo... Pus. To je další věc, která mi tady přijde taková zvláštní, že když začnete stavit budovu, tak občas ten vesničan automaticky ji postaví. A občas ne. Jotun. Hele, ovce. Tak to je macek tohle. Náš scout byl zraněn, no to se nedivím, když tady scoutuje vedle Jotuna. Aha, tak jsme potkali zelenýho parchanta.
My máme docela dobrý to, že tady nás čeká ještě dvě území nás tady čekají. Tři dokonce území nás tady čekají a mají pěkný věci. Mají pěkný věci. Jo, víte si, tady tohle má jenom 30 šutrů. Kde máme další šutr? Tohle má už jenom 15 šutrů. Jo, takže to je takové... Je to omezený hodně ty suroviny. Tak, my jsme tohle konečně zabrali. A co tady? Tady je jeden drak, tady je druhý, tady je třetí. OK, tady jsou dva vlci, tři vlci. Bude trošku zajímavé. Teď ještě otázka. Čemu je bažina? Unstable mixed hardwood. Jasně, je to nestabilní a těžko se na tom staví. Dvě budovy jenom. Ještě jsme... modří jsou tady. Tady je teda ta Wyverna. 1000 zdraví, no ty krásu. Bych se mohl teoreticky rozšířit semhle. A semhle to jde. Je to si taky draugoři. Takže pro mě teďka s tím, kolik máme válečníků, je tohle a tohle docela zajímavý. Tady jsou tři vlci, teda, ale tři vlky bychom měli být schopni porazit. Kde máme to třetího válečníka? Ne, zase na nás draugoři. Placem, tady seš. Bojuj, chlape. Léčitele. Počkej, já tam mám dva léčitele? Ale stáhni se válečníku, nebo zemřeš. Mám dva nemám. Jo, oni jsou... Oni... jakmile oni bojujou, nebo něco dělají, tak nejsou přiřazení k té budově. Zajímavý. A minus jídlo, jasně. To přežijeme, tu zimu, to je v pohodě. Ježíš, zase utočí vlci, no ty... Jak je šťastný, že je zabil. Teď mi to kazí trošku plány. Hele, jo, já nemůžu... já vlastně nemůžu mít víc než tři válečníky teďka, protože mám jenom tenhle training camp. Já musím udělat druhý training camp. Další věcí, kterou můžete ale udělat, je naverbovat warchiefa. Tedy jakoby nějakého vůdce, nebo toho šéfa prostě. Který stojí teda 150 000 korun, 5 železa. Ale je teda pekelně silný, je dobrý, je fakt silný, protože oni pak máte tyhle ty obraný věže, to si tady můžeme někam postavit. Ne tady, nebo teoreticky tady taky, protože my máme tady tuhle technologii, která nám umožňuje to, že defenzní ty věže nebudou zabírat slot na tom území, což je docela dobré, když hrajete defenzně, jakože. Což je určitě dobré. Tak, máme nějaký dřevo, což znamená, že postavíme farmu. Na té farmě můžou být dva farmáři, pokud není upgradeovaná, já to teďka upgradeovat nehodlám ještě úplně, já potřebuju trošku rozšířit. Tak teď, hele, postavíme varnu, počkej, tady kolik, 2 ze 3, tady je 2 ze 3, tady 5 z 5, tady je jenom jedna budova, to je docela blbý políčko. Jo, máme docela blbý políčka tady všude. To je špatný, to vám teda povím. Jo, oni když jsou blízko toho, tak začnou stavit, a nebo možná, pokud zemřel nám scout. Pokud na tom políčku je vesničan, který nemá co dělat, tak začne stavit. To je možný. Tak bych to asi viděl. Tak hoši, zapte je. Zapte vlky. Máme jídlo? Dostatek? Nemáme. 160. Byly nahlášeny otřesy. Blíží se velké zemětřesení, které těžce poškodí budovy. Pokud si neuložíme dřevo, abychom je opravili. Takže musíme teďka šetřit
Ježiši Maria, musíme teďka šetřit dřevo. Ne, ty zemřeš, ty blbče, nebraň to. Ne, utíkej, utíkej, já nechci, aby mi zemřeli. Mám tak malou produkci vesničanů, že už teďka je to špatný. A ty taky... Ne, ta... A, mikro... mám malý APM, no, tak co se dá dělat. Ach jo. Potřebujeme dřevo, já teďka nemůžu stavět budovy moc. Já potřebuji dřevo. Hele, běžte do toho, do várny. Kde mám ještě nějaký volný? A, zase se někdo v živým, ve videu přihlásil k odběru. Tak vítej, lamasy. Ach jo. Hele, už máme plus 2 happiness, to je krásný, to jsme z toho všichni happy. Akorát nemám jídlo, sakra. No, protože, jasně, já kradu vlastně ty, hele, teď si získal, já kradu ty lidi, ty volný vesničany, z toho jejich jakoby stavu, kdy nic nedělají. A v tom stavu oni vlastně produkují jídlo, no. Naši dva tady chudáci, ale díky tomu vyššímu happiness by nám měli teďka rychleji přibývat, jasně, hele. Jak to jde nahoru, krása. Krása, krása, krása. Běž, ty taky běž. Možná bychom měli postavit, no bychom měli, ale já nemám. Já potřebuji si našetřit dřevo, protože zemětřesení jsem už zažil a on to poškodí docela dost budov a vy musíte opravit, no. Hele, vidíte to? On už nemá co dělat. Takže ten důl můžeme zbourat. To nám vrátí nějaký dřevo. Po 15 dřeva, 3 mince, 3 koruny. A ten vesničan... z toho vesničana... Ještě jsem nepochopil, jestli on bude stále jakoby horníkem. Asi jo, ale to asi bude furt horníkem. Což je takové... No. Bych potřeboval postavit důl, ale on stojí 50 dřeva. To úplně není dobrý. Víte to, já tady můžu postavit to. Tady můžu teďka postavit dřevorubce. Stavíme dřevorubce, protože důl na šutr teďka úplně nepotřebuju. Je to tak, jak jsem to myslel. Volnej vesničan začne stavit na tom políčku, kde něco postavím. Ale on je v podstatě jakoby volnej tady. Jo, já s ním nemůžu... To je zrada. Jak to, že on si nemůže postavit vlastní důl? I blbče. Ach jo. Třeba navýšit produkci dřeva. Což můžeme taky udělat upgradem, že jo? Jaký možnost? Díky tomuhle upgradeu nám teda... můžeme vytrénovat jednoho navíc. A všichni dřevoruci v téhle oblasti získávají 20% bonus. Což je samozřejmě fajn. Máme už dostatek jídla na kolonizaci? Máme. Počkej, kde se bojuje zase? Bojuje se asi někde jinde. Mně se líbí to počasí, ty efekty toho počasí. Tady někoho zabil jotun. Jo, on utočí na jotuna. Hele, nemůžem to vychytat? Nemůžem tam, nemůžem mu to jako... Až bude těžce zraněný, tak tam poslat naše borce. Počkej, kde máme to pitomýho horníka? Horníku, běž. Tak zelený, šup, posílej dál. Jak získám ten, tu fame? Upgradováním budov, disklorem a... Tady máme železo, tady máme lore. Lore master, 50% víc loreu. Odnes tam to jídlo. Abych produkovat lore, protože my už si můžeme dovolit další technologii. A tou další technologií bude tohle, protože to nám umožní postavit ještě jednu další budovu na tom políčku. Což je strašně, si myslím, výhodný. Oproti teda... to taky není špatný. Snižuje extra dřevo, nebo extra jakoby spotřebu dřeva během zimy o 50%. Ale tohle... To se mi líbí.
Tada! A už získávají požehnání, parchanti. Léčí se on? Léčí se? Vypadá, že ne? My ho můžeme pak vyžrat. To by nebylo špatný vůbec, to by bylo marný. My, co ještě můžeme udělat, je zorganizovat hostinu. Hostina vám přidává bonusy ke všemu, prostě úplně. To je jako těžký boost pro všechno. Pro produkci bídla, všeho možného a tak dále. A... je tady zemětřesení, takže jdeme opravovat. Počkáme. Takže, tady to opravíme, políčka. Opravíme, ať tam neschořejí ovečky. Ježíš, ještě na mě útočej. Ježišmarja, se tady snad... oni to zabijou, to vlka, to je v pohodě, tam nemusíš jít. Ono vám to totiž pak mám nějaký pocit, jako se zničí tím ohněm. Deset dřeva. To je všechno. Zase jsou nešťastní ty parchanti. Proč jste zase nešťastní, hele. Jo, myslím, že ono... jasně, jo, chceme lepší domy. Upgrade domů. Oni vás pak nutí do toho upgradeu. Takže to upgrademe. To zmizelo. No to stojí peníze. Ale ty peníze pak... já jsem teda za tuhle frakci pak peníze měl docela v klidu, takže to nebylo vůbec špatný. Ale zase se mi snížila ta produkce těch vesničanů. Jak jsem říkal, to je těžký balanc všeho tohle. A možná bychom mohli udělat hostinu, ale je před zimou, takže si to nechci úplně lejznout teďka. Spíš možná bychom mohli udělat druhý trading post, ale zase opět jsme před zimou. Možná se trošku léčí. Jo, vypadá to, že se trošku léčí. Tady možná spíš uděláme to, že půjdeme zabrat tohle území, nebo se o to pokusíme minimálně, zkusíme zabít jednoho, dva a tak dále. A můžeme postavit další věci, to je super. Silo bychom potřebovali postavit, silo totiž zlepšuje produkci jídla v oblasti a vlastně umožňuje nám jakoby to jídlo uskladnit. Protože pak přijdou zase ty krysy, tak abychom... ale dva jenom tady jsou. Budeme kajtovat. APM, 300 APM. ne, zrovna na... ne, stáhněte se. Útočíme a jsme pod útokem. Ach jo. Ty, běžte pryč, volo. Ne, zabili mě vesničana. Oni jsou úplně pitomí, protože oni tam běžejí zpátky a chtějí bojovat. Ale já nechci, aby bojovali. Tak, ty běž dělat obchodníka, protože potřebujeme... jsme v bídusu, peníze v bídusu. A zabil by válečníka. Zabil mi válečníka. Běž dělat obchodníka. Tak. Máme jednoho volného vesničana. Tak z tebe uděláme... hojo. Ne, počkej, on tam, došel tam. No, tak s tebe uděláme toho. Ne, on to stojí 20 zlaťáků, ten válečník. Víte co, já musím postavit trading post. Jasný, postavíme trading post. A, ale musíme si vybrat tohle konečně. A já si vyberu... asi weaponsmith, protože se potřebujeme trošku bránit taky. A hlavně nám to odemkne ty věže. Výborně. Jsem těžce pozadu s tím fejmem, no. Ale je to, takhle to bývají ty začátky, no. Člověk, první hry bývají vždycky těžce neideální. Pojď to postavit, člověk zapomíná. Tady opravdu fakt hraje roli ta rychlost, s jakou člověk jakoby dělá ty úkoly. Zase pod útok. Jsme neustále pod útokem. A oni to tady zvládnou sami, si myslím. Ty vlci jsou v pohodě, ty vlky dáváme. Z problému.
Pojď zautočit na... Co není v pohodě je to, že jsme, že jdeme těžce do mínusu. Počkej, jak to, že jeden aktivní obchodník, ten druhý tam nedošel? Dobrý, jsme přišli zase o válečníka. Je zima, ale už končí, ne? Únor, dobrý. Útočej na to Jotuna? Útočej na Jotuna. No, nemají moc šanci. Mě by zajímalo. Teď už to ukazuje zase dva. Proč to ukazovalo předtím jednoho, když tam byly dva? Tady pak máte ještě, tady je ještě jedna budova, to je Longship. A to je v podstatě molo jako takový se postaví. Já to nemám teďka asi úplně kam postavit. Tady bych to mohl postavit. A oni si to pak vyžijí ty vikingský dračí lodě na výpravy a na drancování a tak dále. Takže to je taky docela dobré. Ale máme další lore. Rychlost healování, to je docela dobrý. Zkusíme to jet podle těch bonusů ty naší frakce, ale nemyslím si, že zrovna... tohle není špatný, tenhle. Tohle je lepší, si myslím, než tohle asi. A můžeme si vybrat naše požehnání, a myslím, že tím požehnáním by teďka mělo být... Můžete vybrat všechny postupně, jo? Protože jakmile vyberete tři, tak jste vyhráli. Ale já si vyberu asi Baldrovo, protože přidává happiness a happiness má málo, to mi teďka hodně pomůže. Takže tak. Musíme tohle, kde máme scouta? Ty jsi scout. Musíme tohle. Lidi nám začínají pomaličku. Běž taky do toho. Ať produkuješ penízky hezky. To je scout, scouté. Tohle proskoumat. A náš jediný válečník, co je docela marný, já potřebuji naverbovat válečníky, ale jsem teďka tak lehce jako v mínusu. Počasí je chladné tento rok, budeme mít blizzard tuhle zimu a potřebujeme uskladnit velké množství jídla a dřeva. Tak to je skvělý, tak to nebudeme se moc... Zase! Ne! Utíkej, hodí tě, okej. Hoši, ale ty vole, to nepřežijete proti němu. Oj. Běž pryč úplně. Musíme naverbovat dalšího už. Vy pak přicházíte o kontrolu nad tím územím, jo? Takže jakmile by jste ho tam nechali moc dlouho, tak přijdete o to území a bude zase neutrální. Případně, kdyby to bylo nepřítel jako z jiný frakce, tak to území připadne jemu logicky. Tak. Teď by se teoreticky měl vrátit zpátky a produkovat zase lore. A kde je ten druhej? Může mi někdo říct, kde je ten druhej? Lore Master? Brewer? Lore Master, tady. Aha, on utekl až semhle. Dobrý. Nevadí. Funguje to. Dobrý, helejte se, myslím, že jsme zase nějak trošku pokročili. Že jsme zase přišli na pár věcí a objevili zase několik zajímavostí. Tohle budeme muset pak dobít. Jsou tam ale tři, na to budeme potřebovat větší naši partu válečnickou tady. A myslím si, že nám to začíná trošku jít. Ale samozřejmě v téhle hře ta už je, myslím, že trošku jako lehce zaspaná. Je to vidět tady... Je to vidět tady na té slávě. I když samozřejmě my nemusíme jakoby na tu slávu ani hrát, že jo, nám to jakoby úplně je zas tak až... Já bych chtěl možná vyhrát pomocí tohohle. Uvidíme.
Každopádně, máme další, výborně, uděláme trading, protože to nám umožní udělat obchodní cestu. A my budeme moc obchodovat, co budeme prodávat? Budeme prodávat asi dřevo, co? Budeme prodávat 6 dřeva. A budeme za to získávat 4 mince. Můžeme? Jak to, že to nemůžu založit? Jo, já si musím, počkej, já jsem idiot, já si musím vybrat, koho chci. Jo, to je asi nejlepší. Ono pak můžete i nakupovat. Pak můžete nakupovat, ale k tomu slouží jiná budova, k tomu slouží marketplace. No, nevadí. Je toho už až moc, 30 minut, šmarja páno. Já vám teda moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Northgard a my se uvidíme zase příště. Tak čau.